Ahoj, zdravím vás, fanoušci ryby na háčku, u další Teklománie s rybou na háčku. Tentokrát se podíváme na pruty Westin V4 Spin v druhé generaci. V4 Spin jsou pruty na univerzální střední přívláč. Vyznačují se tím, že mají medium akci, to znamená akci více do paraboly. A cílová ryba hlavně bude třeba mořský pstruh při mořském rybolovu, bude to u nás hlavně třeba přehradní okoun, ale samozřejmě veškeré naše druhy, jako je candát, štíka. Díky té parabolické akci budete mít velkou výhodu v tom, že vám nebudou tolik padat ryby při zdolávání a můžete si s tím užít opravdu univerzální přívláč, jak přes gumy, rotačky, lehčí woblery, plandavky, takže pojďme se na ty univerzální V4 Spin pruty podívat. Základní charakteristikou prutu V4 Spin je, že má korkovou rukojeť. Rukojeť je dlouhá, takže prut je určený k obouručnímu dalekému nahazování. Samozřejmostí je japonské Fuji sedlo, japonský blank Toraika. Zajímavost tohoto prutu je, že na blanku najdeš metr. A ten metr začíná tady na nule, 40 a 50 cm. Proč 40 a 50, 45? Je to proto, že Dánové ten prut používají na lov mořského pstruha a tohle to slouží k tomu, aby si hned při vylovení ve vodě si mohl toho pstruha změřit. Ta míra je myslím 50 cm. Tak. Poměrně velká očka umožňují daleké nahazování. Nejsou to úplně mikroočka, takže i za případného mrazu s tím prutem úplně v pohodě nahodíš. Další zajímavosti prutu V4 Spin je, že je dostupný i v délce 3 metrů, takže se s ním dá nahazovat opravdu do dálky. Pojďme se podívat na ten blank. Jo, takže blank je svižný, ale není úplně pomalý. Jo, nejde o to, jestli ten blank je pomalý nebo ne, ale jde o to, že ujímání toho blanku je takové, že ten prut se ohýbá ve větší délce než nějaké x-fastové pruty. Může to mít svoje výhody například při zdolávání divoce se zmítajících ryb, jako je třeba mořský pstruh, kdy ta ryba po záseku sebou mele tak, že potřebuješ prutem vykrývat to, ty výpady ryby, aby nespadla. A nebo třeba při lovu měkoustých ryb, jako je třeba tloušť nebo bolen, kteří dají velkou prdu do prutu, jsou schopni při záběru ohnout háček nebo si potrhat držku, tak ten měkčí prut by měl být schopný ten výpad při tom prvotním záběru vykryt tak, aby ta ryba si neublížila, aby nepřetrhla šňůru, aby neohla háček třeba. Tak. Zajímavostí je to sedlo, kdy máš možnost mít prst na blanku, jo, z jedné nebo druhé strany, zároveň prostě spodní prsty se můžou dotýkat přes blanku. Takže výhoda je, že máš kontakt s nástrahou. I když ta akce prutu je medium, tak dá se ten prut použít i na třeba lov s gumama, akorát prostě není to na ten úplně nejagresivnější zdvíhací propad, ale spíš na takové to houpavější chytání, to znamená plynulé vedení, občas pomalu přizdvihnout, není to na takový to škup, protože velkou část té práce by právě pojala ta špice prutu. Tak, V4 Spin můžeš koupit v e-shopu rybanaháčku.cz, máme ho tam v délce 270 a 3 metry, s tím, že gramáže jsou například 7 až 30 gramů nebo 10 až 40 gramů, jsou samozřejmě i délky jako třeba 240 nebo 210 cm, dají se objednat, pokud bys chtěl. Tak, Petru, zdar, rybanaháčku.cz. Díky korkové rukojeti je ten prut těžší v rukojeti, což umožňuje vyvážit ten dlouhý 3-metrový prut tak, aby i se 4000 navijákem jsem to těžiště dostal někam do této pozice. Tak a podíváme se na V4 Spin v akci pod zátěží. Můžeme si akci pod zátěží, takže i při poměrně mírném zatížení ten prut je vidět, že se ohýbá poměrně výrazně a jde do velké paraboly. Tohle to se u třeba Power Tease nestává. Jak bych to řekl, každý prut od Westinu
je určený na něco jiného. Zatímco Power Tease je určený na agresivní propad, tohle je třeba určený na daleký lov plandavkama, daleký lov rotačkama, chytání nějakým volným stylem, style spinnerama, s gumama. Hodně oblíbené ty pruty jsou při jezerním lovu na pískovnách, na okouny, z dálky, style spinnerem. Proč tato velká parabola? Jak jsem řekl, pruty určeny primárně v Dánsku na mořský rybolov, kdy oni s tím chytají mořské pstruhy, ta ryba sebou divoce mele a právě tato velká parabola je schopna vykrývat ty vypady ryby tak, aby jim ty ryby nepadaly. Docela si to sedí s tou 4000 navijákem. Krásné zlaté prvky Ryobi Arctica 4000. Cítím tady kontakt prstu s blankem, takže by se nemělo stát, že bych necítil záběr. I když takhle prostě houpu tím prutem, tak pořád cítím tady v prstech nějaký, jak bych to řekl, vibrace, které se rezonují tím blankem až do rukojetí.